dobře? Marcelko, zdravím svoji ovečku Show. Zdraví tě Bedrunka. A Beránek. Jako Bedrunka. Sedmitečná. Ne jako Beránek. Ty jsi ovečka. A není. Kdo je ovečka? Marci je ovečka Show. Aha, vy si říkáte ovečko a Bedrunko? No, já říkám Blaženo. Ovečka Show, protože zdraví nás žehličkou, takže ti prosím nežehlí vlasy a moje blní. Ještě se mi říká, že můj levák Bob. Zná leváka Boba? Ne, levák Bob, říkám se Simpsonům, tak je háro. To je právě ta dolina, do které přistával. Tady u toho chaty někde. Tak stejně jako tak kde jste lanovky. Za náma budou ty hory. Já si potom už naberu ten směr správný, víš?